Let's go. In and out. 20 minutes adventure. Ty jo, jsme teďka s Arvy koukali na blíč. Jsem koukal, že jste byli v té rovírnce, no. No jo, jsme koukali na blíč a teďka tam fajtěli s Aizenem nad městem, ne? Já, všichni ty kapitáni. Jo, Chico, my tě úplně ochráníme, víš co, úplně nejvíc, my sundáme Aizena, aby si nemusel. Pamatuješ si ještě, jak to dopadlo? Oh shit! Počkej, já teďka z one shotnou Bortax ve full gearu, what the f... Nice. Počkej, no jo. Vole, čas nějak týká. Tam musím zhrnout. Já teď jdu na, na jednoroční, jednoletý studium po maturitní a to. Jakože jazykovou školu pomoci. Takhle se vydělává.